Já považuji podporu kultury, sportu, ale také charitativní podporu v regionu za velmi důležitou už proto, že sám jsem sportovec a že sám na sobě jsem poznal a celý život poznávám ty pozitivní dopady a vlivy sportu, když se provozuje rozumně, a taky pozitivní dopad kulturních zážitků a vůbec prostě takového toho kulturního žití. No tak ta podpora už se datuje vlastně od začátku UFA, což je toho roku 2010, když jsme otevřeli, tak vlastně pan Kasper byl první, kdo, já myslím, že tenkrát se spojil přímo s námi sám, s tím zájmem o spolupráci, a já jsem samozřejmě byl za to strašně vděčný, ale musím říct, že my jsme právě příspěvkovka snad jediná, která nemá plně pokrytý mandatorní výdaj, a proto přesně potřebujeme tyhle ty lidi, kteří jsou si vědomi toho, co my děláme, jsou si vědomi té prospěšnosti pro tu společnost a jsou ochotni do toho investovat svoje vlastní peníze, které by mohli utratit jinak, čehož je teda pan Kasper, musím říct, že úplně zářným příkladem nejenom v Trutnově, ale i v rámci České republiky. Ta podpora firmy Kasper je pro nás naprosto zásadní, protože přestože nás městský rozpočet podporuje dostatečně, tak ty prostředky jsou hlavně na takový ten základní provoz galerie, zatímco ta podpora navíc nám umožňuje se vyšvihnout nad náš region až do celorepublikového kulturního působení, a jsou to pak třeba ty projekty, jako jsou sochy ve městě, které jsou finančně náročné. Není to vůbec běžná záležitost ani v jiných městech v Čechách a i pro Evropu je to docela zajímavá a ne úplně běžná akce. Podporu sportu, sportovní sponzoring zaměřujeme podle dvou kritérií. Jednak je to do oblastí a oddílů, kde se dobře starají a vychovávají děti, do těch mládežnických oddílů. Proto již víc než 20 let sponzorujeme trutnovské běžecké lyžování. V posledních skoro 10 let jsme generálním sponzorem trutnovské atletiky. A od letošního roku jsme se rozhodli a podporujeme mládežnický basketbal v Trutnově. Výchova mládeže u nás je velice důležitým prvkem fungování klubu a i proto určitě budeme chtít, aby tato spolupráce pokračovala co nejlépe, a i u nás se budeme snažit pracovat s mládeží co nejlépe, aby opět se hráčky z Trutnova dostali do reprezentace, aby se dostali do ligy. Po těch 25 letech podnikání a vlastně celých těch 25 let více či méně podle toho, jak se nám dařilo a kolik jsem měl času na ty aktivity, většinu toho času jsem z toho měl dobrý pocit. Samozřejmě pak přijdou chvíle a období, kdy si člověk připadá jako blbec, ale to asi je normální a je to dané asi filozofií člověka, náturou člověka. Já bych to tak, jak to děláme, nebo ještě lépe chtěl dělat i dál.